Když jsme si domlouvali téma a seděli jsme v kolektivu, tak já jsem měl pokušení sáhnout po jiném, něco z toho, co tady už zaznělo. A nicméně bratři řekli, bratře, ty jsi kazatel a bylo by fajn, kdybys nám představil duchovní rozměr komunikace. No tak jsem řekl jo. A můžu vám říct, že nakonec jsem byl rád, protože mě to zamyšlení mě obohatilo hodně. Chci se dotknout dvou takových základních rovin. Za prvé, chci se dotknout problému možná tak, jak se jich nedotkl ještě nikdo, z jiného pohledu, z jiného úhlu. Možná budu skeptický a řeknete si, bratře, ty jsi škarohlíd. Nejsem. Ale když se toho nedotkneme, možná vynechám něco důležitého. Za druhé se chci dotknout ideálu. Pán Bůh chce, abychom žili šťastně. Jsem tu jako věřící a většina z nás jsme věřící lidé. Takže chci se dotknout i toho ideálu, jak by to vlastně mělo být. Vzal jsem si sebou takovou pomůcku na promítání, ne, ale na čtení jako kazatel i Bibli. A chci sáhnout i do toho duchovního. Dovolte mi tedy úvodem. Nedávno se světem prohnala veliká krize, která měla nějaký dopad i na nás. Odborníci ji nazývají finanční krize. Zdražilo se banky a tak dále. Někteří odborníci říkají, ta krize byla zaviněna, já nevím čím, vším možným. Ale víte, já vám chci ukázat na jinou krizi. My ji možná už nevnímáme. Ale ta krize opravdu je těžká a veliká a jako kazatel ji vnímám a to je krize rodin. Dokonce křesťanských rodin. Manželství. Něco se děje v dnešním světě a když to přičítáme různým jiným příčinám, možná nechápeme podstatu. Dovolte mi citovat první verš z Bible a to je, jako tehdy před potopou hodovali, pili, ženili se a vdávali. Přišla potopa. Ženili se a vdávali. Problémy v oblasti manželství a rodiny, tenkrát veliké. Já se domnívám, že dnes je to podobně. Jako mně to připadá, jako kdyby v dnešní době 49,7% manželství v České republice se rozvádí. 49, 50. Mně to připadá, jako když se zhroutili hradby Jericha. A to město je obnažené, nepříteli. Rodiny se rozpadají. Já vím, mluvíme o komunikaci, o krizi. Je to pravda, tam to někde asi začíná. Takže dnes ta krize zasáhla společnost natolik, že mnoho mladých lidí, když vám řekne manželství, ne, to bude lepší, když budeme žít kohabitovat, tak odborně se tomu říká na hromádce. To znamená, proč bychom se brali, proč bychom uzavřeli manželství, pokud nám to bude klapat. A já někdy jako kazatel zírám na mladé lidi a říkám si, to snad ne, to říká věřící člověk. Ano, rezignovali lidé, protože manželství jsou tak nešťastná a prožívají takové krize, že mnoho mladých lidí říká, my tomu předejdeme tímto způsobem, že se vlastně ani nevezmeme. Já bych mohl zde uvádět nějaké statistické údaje. Dovolte mi přece jednu statistiku uvést. Jsem kazatel církve adventistů a dlouho jsem lidem říkával, víte, v té rozvodovosti my nejsme jako ostatní. A byla to do jisté míry pravda dnes, výzkumy odborné. Dovolte mi, adventisté v roce 1997, tedy nedávno, 26% adventistů ve Spojených státech se v průběhu života rozvedlo a do toho jsou zahrnuti i ti, kteří se stali adventisty, kteří byli vlastně adventisté dříve. 17% prožilo po vstupu do církve. 17% věřících lidí. Proč? Jak je to možné? Já bych mohl uvádět detaily tohodle. Teď bych mohl hovořit o příčinách tohoto stavu, této krize manželství. Patrně je to nápodoba okolního světa. Řešení, které se běžně dělá. Nebo možná sexuální uvolněnost, nesprávné příklady rodičů při výchově, změna rolí mužů a žen, možná nedostatečná příprava na manželství. To všechno jsou příčiny. A dovolte mi soustředit se v tomto
povídání v této přednášce na jedinou věc. A to je, samozřejmě, mluvíme o komunikaci. Já se domnívám, že jednou z vážných příčin tohoto stavu je duchovní základna rodiny. Ne málo odbornosti. Duchovní základ rodiny. To znamená, když to zjednoduším, zanedbávání osobního duchovního života, písma, modliteb, tedy spirituality. Tam si myslím, že leží největší příčina možná problému v komunikaci, možná problému násilí. Dovolte rozvést tři myšlenky. Za prvé bych se chtěl dotknout duchovního základu manželství. Vzal jsem si Bibli, jsem kazatel, musím takto. Začnu od Adama. Bůh stvořil člověka, cituji Genesis, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. Bůh stvořil člověka, muže, ženu. To je teologie. Biblická. Dva nekompatibilní bytosti. A přece měli být kompatibilní. Tělesně, psychicky a sociálně ti lidé byli v okamžiku stvoření připravení žít dobře v souladu. Tělesně, psychicky, což znamená rozum, emoce a prožitky, a sociálně, vztahově. Byli připraveni žít spolu šťastně. Ale víte, co je zajímavé? Já jsem nedočetl ten verš. Ten totiž říká ještě jednu věc. Jedna větička. A Bůh jim požehnal. Do startu jejich manželství, ono to fungovalo tělesně, ono to mohlo fungovat psychicky, tedy i komunikace, a ono to mohlo fungovat vztahově. Ale pak tu byl ještě jeden rozměr a my ho velmi opomíjíme. Bůh jim požehnal. Boží požehnání, já se domnívám, že Bůh tím požehnáním zdůrazňuje, že pro manželství a pro tu kompatibilitu těch dvou bytostí je potřeba duchovní rozměr. Vztah s Bohem, duchovní prožívání, duchovní dimenze. Když Ježíš opakuje tento text v Matoušově evangeliu v 19. kapitole, tak tam říká, že ti dva spojení manžel, muže, žena, už nejsou dva, ale jeden. A pak je tam proto, co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Bůh spojil, je tam použito řecké slovíčko zeugos, které znamená zvířátka zapřáhnout do jednoho vozu, potahu. Víte, církev, když v minulých desetiletích začal průlom rozvodu v církvi adventistů, tak se rozhodla, že aby zkvalitnila manželství, že dá předmanželský seminář. A my tam máme řadu témat. Komunikace, finance, sex. Já nevím, co všechno tam máme. Nejdůležitější téma celého semináře předmanželského je, a já ho kladu na první místo, když probírám toto téma, je duchovní základ manželství. Jak chcete spolu žít duchovně? Budete se spolu modlit? Chcete být čestnými křesťany? Já se domnívám, že toto je základ. Tam někde to leží. Já mám takovou svoji tezi, když mám předmanželský seminář, tak těm mladým lidem říkám jednu věc, a je to v souladu s tím, co jsme až doposud slyšeli, moje věta, kterou rád opakuji. Úspěch v manželství nezáleží tolik na výběru optimálního partnera. Takového stejně nenajdeme. Ideál není. Ale úspěch v manželství závisí na opravdovém a čestném úsilí v lásce budovat svůj svazek. A bratři a sestry, řekněme si čestně, že budování manželského svazku je otázka předně duchovní. Když čteme o potopě, já jsem se tu zmínil o textu o potopě, tak v 6. kapitole, kde je vypsáno, že Bůh se rozhodl, že zničí svět potopou, pak je tam zajímavá věta. Když se lidé začali na zemi množit a rodili se jim dcery, viděli synové božští, jak půvabné jsou dcery lidské, brali si ženy za všechny, jim se jich zachtělo. To znamená, že věřící lidé se smysili s nevěřícími, jinými slovy, udělali kompromis ve víře, v duchovnosti. A výsledek? O pár veršů dál je řečeno, země byla před Bohem zkažená, plná nepravosti a násilí. To znamená, uzavřu, před potopou, a my věříme v ďábla, se Satan soustředil na podstatný cíl, a to je rodina, manželství.
A když lidem vzal duchovní základ, pak se to zhroutilo. Dovolte mi jako příklad druhá myšlenka božího konceptu, duchovního konceptu, dát jeden zajímavý příběh v Biblii. Znáte ho. Noémi se svým manželem odchází z Betléma, odchází do moabské země. Její dva synové si berou Moabky a žijí tam jako jedna rodina. Umírá manžel, umírají synové a vlastně tchyně zůstává se svými snachami sama v cizí zemi. Rozhoduje se, že se vrátí. A když jsou na hranicích, tak se loučí vlastně snachy ze svojí tchyní a ta jedna z těch snah říká velmi zajímavý text. Čtu. Rut jí odvětila, nenaléhej na mě, abych tě opustila a vrátila se od tebe. Kamkoliv půjdeš, půjdu, kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvůj lid bude můj lid a tvůj Bůh mým Bohem. Mě tam překvapilo slovo Moabka. Se stává hluboce věřící jakoby Izraelkou. Kde to vzala? Ona prožívala nějakou dobu společně ve věřící rodině Noemi, jejího manžela, a možná i ti synové byli hluboce věřící, ona tam prožívá duchovní atmosféru. A ta na ní tak zapůsobila, že tato Noemi, když se měla vrátit zpátky ke svému lidu, do své moabské země, ona říká, ne, já půjdu raději s tebou, protože ty hodnoty, které jsi mě naučila v té duchovní komunikaci, jsou pro mě tak silné, že vlastně jsou pro mě cennější než moje vlastní prostředí. Duchovní hodnoty, které jsi mě naučila v komunikaci. A tak si kladu otázku. Mluvíme o technikách komunikace, jak dobře komunikovat. Mluvíme o krizové komunikaci, mluvíme o všem možném. Jsou dobré věci. Ale já se domnívám, že pokud se nedotkneme toho, co se odehrává doma v duchovní oblasti, pak jsme se nedotkli ničeho podstatného. Jak vypadají naše vztahy k Bohu a duchovní projevy doma jako mužů, žen, dětí? Máme domácí bohoslužby? Najdeme si čas, abychom si sedli a jako manželé si otevřeli spolu Bibli a promluvili o těchto věcech? Máme čas, abychom si s dětmi sedli a zaspívali a abychom si s dětmi přečetli Bibli? Duchovní komunikace. Tam to někde začíná. Já se domnívám, že toto je boží koncept. Víte, já se domnívám, že toto je velice důležité. Byl proveden ve Skandinávii zajímavý výzkum a výzkumná otázka psychologa, který se jmenuje Sandén, zněla, proč se daří některým rodičům převést svoji víru v Pána Boha a druhým rodičům se to nepodaří. A oni zjistili, že existují tři druhy věřících křesťanů, kteří předávají svoji víru. První jsou vlažní. Vlažní rodiče ve víře vlastně duchovně splodí vlažné děti. Pak druzí jsou příliš přísní, legalističtí. Ti to dokonce svoje děti tak odradí, že odejdou od křesťanství. Třetí skupina rodičů, on říká, to byl výzkum, on říká, jsou zdravě prožívající křesťané. Většina dětí zdravých křesťanů se stávají zdravými křesťany. Duchovní komunikace v rodině. Jak to prakticky uskutečňovat? Třetí myšlenka, závěrečná. Dovolte mi přečíst nebo zmínit poslední verš ve Starém zákoně. Poslední text ve Starém zákoně. Hele, posílám k vám proroka Eliáše dříve, než přijde den Hospodinův, veliký a hrozný. On obrátí srdce k otcům k synům a srdce synů k otcům, abych při svém příchodu nestihl zemi kladbou. Dříve, než přijde Kristus, se musí něco stát. Jsou narušené rodiny, vztahy mezi dětmi, mezi rodiči, mezi manželi. A on říká, dříve, než přijdu, posílám proroka Eliáše, aby obnovil tyto vztahy mezi generacemi, mezi manželi. Máme-li jako věřící nejenom odolat problémům, které přichází, ale máme-li lidem kolem sebe něco nabídnout, domnívám si, že tady je jeden z velkých návodů obnovit duchovní
komunikaci v rodině. Ten Eliáš je symbolem duchovní obnovy. Domnívám se, že tam někde to začíná. Na tuto nemoc má Pán Bůh jeden z léků. Samozřejmě jsou potřeba komunikační techniky, laskavé naslouchání, různé formy terapie, přístupů, umění pochopit druhého, porozumět. Ano, komunikace je velmi důležitá, ale bratři a sestry, domnívám se, že velmi důležité je také duchovní obnova. Dovolte mi ťuknout praktické řešení. Za prvé, každý člověk sám. Každý v rodině, muž, žena i děti, bychom měli přemýšlet o svém duchovním životě. Bible hovoří o tom, odložte dřívější způsob života, obrať si a čin pokání, obnovte se duchovním smýšlením, muži, milujte své ženy, to jsou imperativy pro obnovu duchovního života. Každý sám jsme zodpovědný. Za druhé, co rodina a manželství? Domnívám se, že bychom v rodině měli vést společné modlitby, každodenní duchovní chvilky. Víte, na co nejraději vzpomínám ze svého dětství? Já sám. Že si moji rodiče občas s námi dětskama sedli, dokonce sedli na podlahu nebo lehli k nám a my jsme si vyprávěli biblické příběhy a pak se rodiče modlili a zaspívali jsme si. Jsou nejlepší vzpomínky na můj život dětství. Duchovní čas strávený s rodiči, s manželem, s manželkou. Já se domnívám, že každý má jiný způsob rád. Někdo má bohoslužbu nebo najde Boha v hudbě, jiný v knihách, někdo v technických pomůckách, v počítači, někdo v přírodě, někdo ve shromáždění. To je jedno. Berme v úvahu všechny ty varianty, ale pěstujme každý den duchovní komunikaci, duchovní život v rodině. Poslední, co může udělat církev. Církev může udělat hodně věcí. Kazatelé by měli kázat na tato témata. Rozvíjejme službu křesťanského domova a zabývejme se těmi tématy hodně v církvi. Vyhledávajme, doporučujme nebo vydávejme knihy a časopisy, které to rozvíjejí. Duchovní základ rodiny. Já se domnívám, že tam leží velké tajemství obnovy naší komunikace v rodině, našich vztahů a naší lásky. Závěrem dovolte odcitovat výrok Ellen Whiteová v knize Křesťanský domov. Jedna věta. Domov má v sobě zahrnovat všechno, co vyjadřuje slovo nebe. Měl by to být kus nebe na zemi, místo, ve kterém se láska rozvíjí a ne ubíjí. Děkuji.